Co 9 dneska jdeme natáčet. Úterý jdeme dneska natáčet. Oné Farming Simulator. Toto je nová séria měla být. Předtím toto měla být nová séria a nevyšla. První díl je tam a tento díl budu dávat, to je druhý. A jak se máte? Dneska jsou prázdniny. Jsou prázdniny. Možná to vyjde ten další týden, nevím, uvidím. Uvidím, jak se mi to bude líbit a jak to bude trvat. Jestli užíváte prázdniny, napište mi do komentářů vaše kanály, YouTubeové kanály a já budu vám hodnotit, je to dobré o zlé a z tohle točím například video. Vám se to asi bude líbit, uvidím. Já nevím, jestli vám to bude líbit, ne. Já nevím, jestli vám to bude líbit. Uvidím, kolik zhlédnutí to bude mít. Bude mít Farming Simulator. Bude mít to dobré zhlédnutí a budu rád. Farming Simulator 14. Tam dál nebudu natáčet, proto chci startovat Bravko a Bravko mi nefunguje. Já to znova nebudu začínat Farming 14, to vypínám. A díky Farming 14 měla velký úspěch a až to bavilo. Proto nenatáčel videa 8 týdnů, 8 měsíců, asi 8 týdnů, nevím. Proto asi měl veľa videí, já nebavilo to a chápete, chcel si odpočinout, a myslel, z toho bude výsej. Jdeme na druhé pole, tam to pokosit, žetnout, zase žetnení. A ještě natočím další video. A to bude Farming 16. A to budou siláže. Ano, to budou siláže. Z toho natočím video. Ještě streamuju na TikToku, klidně můžete mi dát na TikToku odběr a můžete na mě sledovat a můžu a tam můžeme vydávat, tam streamuju častější a jak se máte? Já se mám dobře dneska. Uvidíme, já vám teraz dám ze stream, budu tady ticho a si to užíváte. Mám na vás jednu takovou otázku, chcete se stát mojím strihačem, ne to? Do komentářů mi napište mohl já vám dávat videa, vy mi to budete stříhat. Kdo bude chtít, napište mi do komentářů ano. A můžu
Já budu snažit vypět nášet. Jak to motivovat? Dobre, mám tu fotku. Dal. Jména. Kosíme a nevím, co tam dám. Asi toto video končí toto video, dajte odběr, like, budu rád, dáte, bude mě to zhlédnutí, například 40 zhlédnutí, vyjde nové video, dajte, čau.